Pásek. Dneska tady mám makyťáskou akumulátorovou sekačku, která se musím přiznat trošku změnila můj pohled na sekání. Minulý rok jsem zkoušel svoji první akumulátorovou sekačku, byla to nějaká Husqvarna, nebylo to špatný, měla různý eko, módy a tak dále a bylo to celkem fajn. Nicméně to, co dneska by tady přistálo, je nová věc od Makity, jmenuje se to DLM380. Je to malinká sekačka, která mě překvapila tím, kolik toho poseká. Zkoušel jsem to v podmínkách, které jsou, řekněme, ideální, rovnej terén, i když jsem sekal docela na nízko, tak ta plocha, kterou vidíte, a ta sekačka zvládla, a dokonce by zvládla ještě o fous víc, baterky ještě blikaly, ale furt jela, tak je 450 metrů čtvereční. Což je slušná porce trávy pro běžný barák. Dneska domky mívají malé zahrádky kolem 200-300 metrů, takže opravdu s touhle sekačkou kolem baráku, když nemáte gigantickou zahradu, posekáte všechno, co potřebujete. Běží to na 2 18 voltové články. Je to teda 36 voltový, to znamená, musíte je mít tam oba dva, nestřídá si je to. Jsou to zase klasické akumulátory, které fungují ve veškerém nářadí od Makity. Je tady možnost nastavení vejškového, na té sekačce vlastně není vůbec nic speciálního. Je to malinký, lehký, můžete tady mít od centimetrů do 6 cm, manuální nastavení, jednoduchý nůž. To, co je docela prýma, je u koše sběrného, který nevím, kolik to může mít, typuju tak 35-40 litrů odhadem, musím se podívat, tak mám pocit, že toho posbírá hodně. A tady má takový okýnko, který vám krásně říká, jestli se ještě plní, nebo jestli už je přeplněný. Dokud je to otevřený, tak vidíte, že tam je, že tam vzduch proudí a funguje to. Určitě jsem poznal, jakmile je koš naplněný, tak to cítíte na tom noži, že ten záběr tam není takovej. Není tam žádný propad ve výkonu, jakmile baterky začnou padat, tak to není o tom, že by posledních, já nevím, 50-100 metrů jste jeli na nějaký jako nižší otáčky, jede to furt stejně až do úplného konce. To, co je hrozně příjemný, je opravdu ta váha. Je to úplně lehoučký, maličký, dá se to chytit za jednu ruku. Věc, která mě trošičku chybí, je nějaká větší možnost nastavení toho madla. Je to prostě daný na 4 šrouby, nic tím nenaděláte, nikam to neposunete. Některý lidi jsou vysoký, některý menší. Já bych si to uměl představit trošičku poštelovat, ale funguje to, seká se s tím dobře. Já to můžu porovnat se svojí Husqvarnou, která je o hodně větší, benzínovka, má vlastně 53 list, což je o hodně víc a je prostě neuvěřitelný, že já tu zahradu, na který jsem to testoval, posekám úplně stejně rychle s tímhle i s tamtou těžkou benzínovou sekačkou s pojezdem. Trošku to změnilo můj názor vůbec na sekání, protože jsem si říkal, musíš mít pojezd, aby se tolik nenadřel. Tohle je úplný opak. Tím, jak je to lehký, jednoduchý, tak tu práci vám to ubírá. Takže tohle je makyťácká akumulátorová sekačka. Cenu si najdete někde na Heuréce, každý to prodává jinak, ale za mě teda perfektní kus nářadí a jestli máte doma makyťácký akumulátor, tak je to určitě zajímavá volba. Vercajku zas čau.